Takže čínka je připravená, Ježíša, Jelichová míša, ovlivněný raspberry a může předvést základní pokus. Takže všichni připravená.
a zároveň můžeme nám předvést základ na 80 kg. Start. Vlak. Odložit. Takže jsme viděli hladký pokus, 80 kg zůstane a na další se představí Skudříková Kateřina z Viktorie Bohumy. Číka naložená. Číka je připravená.
60 milionů. A to nastoupí Evora Kouková z Kouhlíkovice. Připravená Martin Kafka
autobus a přesouváme se do dalšího kola. Takže snížíme čepku 40 kg a zahájíme pokusy Jernichova Míša. Čeká připravená.
připravená a Kateřina Smuříková může vyzkoušet, jak chutná 90 kg rukou. Thank you.